Ahoj, tak pojďme si představit jednu z našich základních zbraní v naší nabídce, která je vhodná na jakoukoliv zahradu, chatu nebo na to, abyste naučili své děti střílet. Opravdu nepředstavuje to velkou investici, je to klasická zlamovací vzduchovka, která ale není vybavena pružinou, ale nitropístem, to znamená takzvaným IGT pístem a je značky Gamo Shadow IGT. Značka Gamo je světově největší výrobce vzduchovek. Jedná se o španělského výrobce, opravdu ty zbraně nevyrábí v Číně nebo někde v Ázii, ale vyrábí je v Evropě, kompletní ve Španělsku a jejich systém IGT pístů není unikátní, ale je dlouhodobě odzkoušený. Opravdu má daleko menší zpětný ráz než klasická pružinová vzduchovka a při výkonu 24 joulů ta zbraň na té chatě nebo na zahradě poslouží i k lovu drobných škůdců, po případě k nějaké destrukční střelbě, i když je to vráží 4,5, ale zároveň je vhodná hlavně pro takovou přesnější terčovou střelbu. Součástí balení není puškohled, ten jsme tam umístili, ten je vhodný dokoupit. Po případě zde máte krásná světlovodná mířidla, která jsou nastavitelná a díky těm světlovodným mířidlům myslím, že ta střelba do těch 25 metrů je úplně v pohodě a nemusíte mít strach. V případě, že chcete střílet na větší vzdálenosti, tak doporučuji koupit optiku. Zbraň je vybavená 11 mm lištou a na ní můžete jakoukoliv optiku upevnit. Je lehká, což je důležité u této zbraně. Je vybavená pěknou plastovou pažbou, která je měkčena na lícnici. Ta lícnice je trošku vystouplá, takže ten náleh na tu zbraň je lepší a má příjemnou takovou měkkou gumovou bodku, kde můžete vyjmout tady tyhle gumové součásti a to jsou takzvané bumpery, které by měly více tlumit ten zpětný náraz. Můžete je nahradit něčím tvrdším nebo naopak měkčím, anebo si je tam vůbec nedat a ta bodka bude potom více měkká a bude více tlumit. Spoušť je klasická, je nastavitelná, před spouští je umístěna vlastně pojistka, která se automaticky natáhne při každém výstřelu. Opravdu jedná se o základní zbraň, ale je dobře provedená. Víme, že kvalitativně vám vydrží i hrubější zacházení, když to tak řeknu, i když ze zbraní by se nemělo hruběji zacházet, ale ona to vydrží. Tím, že to je plastová ta pažba, tak nedojde ani ke zlomení, jak je to u dřevěných pažeb. V případě, že třeba dítě tu zbraň upustí nebo někde vám spadne v garáži, tak to není vůbec žádný problém. Takže pojďme si ji zkusit si s ní zastřílet a pak si ještě k ní něco řekneme určitě. Tak pojďme si zkusit zastřílet s zbraní Gamo Shadow IGT. Jedná se tedy, jak už jsem řekl, jednoranou ne pružinovku, ale lamačku s nitropístem IGT. Trošku jsem spletl v popisu, že to má automatickou pojistku. I mistr tesař se utne a zjistil jsem při té střelbě, že pojistka vlastně je manuální, musíte to vždycky zajistit, ale pro mě je to lepší, protože mě neotravuje vždycky jí odjistit tu pojistku a nechávám si to v poloze odjištěno při té střelbě. A jenom v případě, že jdu od zbraně dál, tak si to dám do polohy zajištěno, ale i tak ta zbraň není nabitá, natažená, ale pro jistotu si tam dávám ten stav zajištěno. Budeme střílet na 30 metrů tady v lese, střílíme z tohohle střeleckého setu od značky Venox, který je taky příjemný, je lehký a dobře se přenáší, takže my ho používáme na naše točení i benchbagy značky Venox, kožené, aby něco vydrželi. Máme je naplněné a opravdu s takovou oporou se střílí líp. Udělal jsem 2 základní výstřely, abych věděl, jestli mi zbraň kolegové dobře nastřelili na začátku. Takže už teďka v terči uvidíte 2 výstřely. Uděláme jich potom ještě několik dalších a uvidíme, jaký budeme mít soustřel na těch 30 metrů. Pojďme na to. To natažení je trošku obtížnější, jedná se o 24 joulovou zbraň, takže opravdu ten odpor je tam větší, ale není to nic zásadního. Zbraň máme nabitou, pojistku si teda odjistíme.
Vždycky si člověk musí najít nějaký grif na to, jak to natahovat tu zbraň. Tady při tom posedu je to samozřejmě horší. Já nejsem osobně až tak zvyklý střílet z těch pružinových nebo z těch lámaček klasických, takže jsem sám zvědavý, jaký nástřel udělám, a jedná se o základní zbraň v nízké cenovce, takže nechme se překvapit. Určitě tam může dojít i ke strhnutím, protože to víc kope. Já jsem zvyklý střílet z PCPček, takže člověk by potřeboval další čas na to si navyknout střílet tady s pružinovkou. Většinou testujeme zbraně, tak dáváme 5x10 výstřelů. A při tom prvním nastřelení jsme dali těch prvních 10 a teďka jedeme další, takže ukážeme si pár terčů, které jsme nastříleli, a většinou vybereme potom ten takový průměrný terč, ať neukazujeme to nejlepší, ale ani to nejhorší, protože někdy tam můžou být naše ústřely. Střílíme na jeden z nejmenších terčů, co tam máme, takže zkusíme si to potom nějak znázornit velikost toho terče, abyste nebyli zaskočeni, že ten rozptyl je velký, ale já opravdu střílím na ten nejmenší terč, co tam je teďka. Vidím na terči, když to strhnu, tak to strhávám směrem nahoru. Tak dáme ještě jeden výstřel a půjdeme se podívat na terč. Střílíme samozřejmě střelivem JSB, aby jsme omezili nějaký negativní vliv nebo eliminovali negativní vliv nekvalitních diabolek. U toho JSBčka si můžete být jistí, že ta kvalita je tam zaručená a hlídána. Tak, pojďme se podívat. Takže nastříleli jsme celkem 5 nástřelů po 10 výstřelech každý. Teďka vám ukážeme ten náš takový průměrný. Opravdu dokázali jsme nastřílet i o něco lepší, ale i o něco horší. Musíte brát v potaz, že střílíme na nějakých 30 metrů venku v lese, kde to trošku profukuje, takže je tam i vliv okolí a samozřejmě, jak jsem říkal, i já nejsem zvyklý na to střílet z těch lamaček, takže pojďme se podívat. K terči přiložím ruku, vidíte, že velikost toho terče je v podstatě na 2-3 prsty. A snažím se dát k tomu ruku, ať si můžete přirovnat, jak velký rozptyl vlastně tady máme na tom terči. Je to zhruba podle mě do 4 cm ten soustřel. A pojďme se podívat ještě z druhé strany, kde uvidíte, kde my si dáváme lapač na kuše, aby to neprolítávalo skrz. Protože vidíte, že takovou deskou ta 24 joulová zbraň, i když je ve 4,5 mm, tak proletí úplně hravě skrz a vlastně nabourá nám potom do toho molitanového, nebo ne molitanového, ale plastového lapače, který už to zastaví. Takže udělali jsme si nějaké základní nástřely, celkem jsme vystřelili těch 5 nástřelů po 10 výstřelech, což už nám celkem dost řekne o té zbrani. Opravdu ty soustřely jsou
na tu zbraň, že to je lamačka klasická a v téhle cenové kategorii tak jsou perfektní. Mně se líbí, že má lehkou váhu, že s tím dokážou střílet i děti. Na to, že to má 24 joulů, tak jako ten zpětný ráz není tak velký. Sami jste viděli na tom videu, že to se mnou nějak necloumá při tom výstřelu, takže i starší dítě, samozřejmě pod dozorem, si tu střelbu může užít. Díky tomu dokážeme dělat i ty dobré soustřely. A za cenu, v době, kdy vydáváme to video, tak ta zbraň na našem e-shopu stojí 5550 korun, což si myslím, že to je bezkonkurenční a vřele ji všem doporučuju. Já bych si ji určitě vzal s optikou, protože vidíte, že střílíme na 30 metrů, ta zbraň to zvládne klidně i dále díky tomu výkonu, takže si můžete užít střelbu i na 50 metrů a to přes klasické mířidla si myslím, že nepůjde. Takže bych doporučil nějakou optiku od Valiantu, základní Lynx 3 až 9x40, po případě i klidně 6x40, která bude v brzké době naskladněná a můžete si užít tu střelbu naplno. Mějte se a zase někdy příště u dalšího testování. Love took us for a ride that we never dreamed.